Takže první. Nějakou veselější hudbu, aby to chtělo. Okurka. Jaká okurka? Dobrý, takže první úplný hovno. No to si děláš prdel, ale. No tak to jsou ultra shity jako. No to ne. Blizzard, no tak aspoň něco, ale jako zbytek jsou fakt ultra shity, vole. Ty vole! Flame Imp, vole. Takhle Sekreta, Snipe. No to ne. Ty vole, nedělejte si ze mě kozy. Ano, ten Spellbreaker dejme tomu. Na hovno. A to se docela jde, jo. Jakž takž. No tak. No, 2 modrý, aspoň, jo. To není špatnej. Až je to, že nehraju Priesta. Hyena je fajn, tohleto, nevím, no. Rating Smalls. Bitch. A hezký, jo. Takže vole, to chci jako naznačit, aby hrál Priesta, jo. Si dáte kozy, ne, za mě. Oh! Dostanu Doomsayera! Tak to běž do prdele, ty vole. Kde je Shark? Šel spát. On se ráno stával nějak v 5 nebo v 6 do práce. Tady šel spát. No to si děláš kozy, ne? Já dostanu Doomsayera, vole. Nejnepoužitelnější kartu v historii lidstva. Ale dostal jsem player only have. Co? Jdeme tomu, no, lepší než nic, jako jo, nebudu ohrát nosem, ale legendárka na 2 věci, ty jo. Každopádně change millions attacks. Jo, to není úplně špatný. Ty krávo. Tak jo, vracíme se k hovnu, jo. Random, Demons, jo, tohle je na Warlocka, tohle je dobrý. Tohleto, nevím, no, moc, vole. If you hate people, no, dejme tomu, no. Mohl by být líp, ty vole, jako popravdě. Tak, ukáž. Overwhelming, ten je fajn, ten se mi líbí. Agent, ten je taky fajn. Ale jinak zbytek je na hovno. Ty vole. Ale sovu, no, mám aspoň. No, takže. No a ještě jeden random, no. Ten. Dejme tomu, není to úplně nejhorší. Ty vole. Battle Rage. To je dobrý, Battle Rage je fajn, ten se mi líbí. Ready to opponent place minimum, jo, to taky není špatný. A jak to jsou ale sračky. Dobrý, hele, Freezingu, to je fajn. Toastfield, pecka, no, až to, že nehraju Priesta. Briefmaster, nevím, no, Mark of Nature, dejme tomu, to je fajn. A Starfall, no, dejme tomu. No nic, přišel jsem na skok, tak já jeden, čau. Čau. Dva modrý, super. Takže, co to tady máme, Restore for heals, nevím, no. Battlecry, freeze a charakter, no, dejme tomu.
Piráta, Jumrion Scandal, no jdeme tomu, nic moc, vole. Nic moc, ale. Hele, zlatý koro. Zlatýho kora beru, zlatý koro je fajn, Mr. Aranom Enemy. Ale zlatý koro je fajn, hele. Dostal jsem hyenu, to je taky fajn. Tamhle to dejme tomu, no, Birma. Summon 2-2 skvěl, mohlo být i hůř, ale. To je dobrý, koro je fajn, koro se mi líbí. Ještě k tomu zlatý, to je nářez. Pojď. Ty krávo, takovou... To je za trest, vole. To je za trest. No tak. Please we don't add the millions to next, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla, bla bla. Sračky. Yes! Jo! Já dostal Crushera! Tak to je náser! Tak ten půjde okamžitě do peku k Beastovi, ty vole. Teda k Hunterovi. Tak to je náser. Nádhera, King Crush. Yes! Pořádná karta. Ještě jde Battle Rage, no fajn, nevím jestli budu potřebovat 2, ale dejme tomu. No, ale tohle je námrt, to je námrt jak svině. Crusher, pecka. Hele, zlatý ten jo, zlatý Warder. Draka jsem dostal, to je fajn, drak ten je v pohodě. Ten se bude hodit do Warlock balíčku. Ice bariéra, to je taky fajn, taky se dejme tomu, bude asi dát použít. Jo, v pohodě. Flítku. Tak. Pojď. Exploziva, jo. A jo, exploziva není zlá, jo. Ještě jednu sovu, to je taky v pohodě. Na Rogunu na to seru, Hunter Snipe, jdeme tomu. Jo. Přišli už horší karty, jo. Dvě modrý, jo. Na Huntera, Mystery, ten charakter a Attack Zero Hero. Tak to ne, to je na hovno trapa. A Lightning Bolt se naše mana může hodit, no, dejme tomu nějakým stylem. Tak to bude náser. Pořádný kartičky vydají. Vole. Fialový a tyhle hovnat mi to dá, jo. Tak to je na hovno. Touk Steel, no dejme tomu. Alarmbot! Hezky. Alarmbot není špatný. Alarmbot není zlej, jo. Jedna fialová, jo. Tak to je fakt na hovno. Třetí Battle Rage, no tady je trochu k hovnu. Asi Stay Vlk, nevím proč Stay Vlk, ale to je jedno. Tak ještě 3, jo. Pojďte, dejte mi ještě nějakou krásnou legendárku, no. Impa, dalšího impa. Umí se 400 impů, ty vole. To jsem už taky sad po 400, ty vole. Ty vole. Asi jsem si štěstí už vybral.
Jo, Feral Spirit není špatný. Dostal z Akilot peckový, ten se bude hodit na Warriora jako svině. Akilot. Tohle na Šamana, tohle na Ice Mage, jestli někdy budu hrát. A to taky není špatný, jo. 3-3 za 4, že za 2-2 zbraň. To není špatný. To není zlý. Tak poslední. Budí země popálená legendárku. Tak pej si můžu asi. OK, no. Co to máme? Postý, Lightning Bolt, OK. Change medial attack to its heal. Better for enemy minimum to do. Aha, no dobrý. No nevím, jako nebylo to úplně zlý, ale 2 legendárky, sice jednu asi nějak moc nepoužiju, ale ten Crusher je hodně dobrý. Ten se mi hodně líbí jako. Ten se mi fakt ultra líbí.